Chtěl bych se vás zeptat, jestli víte, kdo je to Tania? Ne. Nevím vůbec, absolutně. Nevěděla, ale všude máme po škole plakáty a mluví se o ní moc dobře. Věděla jste, kdo je Tania, než přišla sem udělat koncert? Já určitě ano, protože mě už je 53 let, takže já si Taniu velice dobře pamatuju a navíc ji osobně znám. Nemám tušení. Já se trošku blbý, co? Já teda musím říct, že upřímně Taniu neznám. Nevím. Bohužel. Taniu znám, my jsme spolu vyrůstali, takže jsme stejně starý a vyrůstali jsme, je to úžasná roková zpěvačka. Já jsem s ní teda nevyrůstala, pravda, ale těším se na ní moc. Já znám Taniu 30 let, takže samozřejmě vím, kdo to je Tania. Ne, zatím ještě ne, ale určitě se to brzy dovím. Do snů se plétal, že pod tvůj souznění, jak cizí lidé kolem projdou bez uznání a nevšimnou si, že svět září. Co je s námi, co je s rámi, sny jak růže odkvétají. Marně hledáš tou svou. Co je s námi, co je s námi, co se stalo mezi námi. Nikdo z nás nevnímá. Děkuji.